příznivá není, protože máme v letošním roce za sebou, řekl bych, možná nejvíc vln mrazů, které nás potrápily už od řekl bych, konce března. Bylo jich minimálně 6-7, většinou více dní. Vím, že bylo někde až kolem 20 vlastně mrazivých nocí nebo rán, kdy museli ovocnáři nějak bojovat s tím, aby ochránili tu svoji úrodu, protože to ovoce je přeci jenom jednou z nejnáchylnějších komodit. V obecné rovině v čem je problém? Problém není v tom, že přicházejí tyto vlny mrazu, nakonec oni zmrzlí muži, Pankráce, Vás, Bonifác, se nikam neposunuli v rámci klimatických změn a přicházejí tedy v půlce května. Problém je v tom, že máme teplé zimy a dostáváme se tím charakterem těch zim někde na úroveň Francie, takže v zásadě není problém, že ty stromy by nepřezimovaly nebo to ovoce, problém je v tom, že nám to začíná dříve rašit, dříve kvést, prodlužuje se nám ta vegetační doba a bohužel, jak jsem říkal, ty květnové mrazy se nijak v tomto směru neposunují. Viděl jsem zrovna tento týden někde na sociálních sítích docela zajímavý graf kolegů z ústavu, tuším, globálních změn, nebo tak nějak se to jmenuje, kteří pozorovali hloh a za 70 let vlastně zjistili podle nějaké metodiky, že začíná kvést a rašit o 17 dní dříve. A samozřejmě to platí o všech ovocných druzích, že my se prostě dostáváme významně dříve a proto vznikají velké škody právě mrazem. Dá se s tím bojovat velmi obtížně, protože jsou v podstatě technická opatření, která dokáží ty škody nějakým způsobem zmírnit nebo eliminovat a ta jsou velmi drahá, buď jsou to protimrazové závlahy, které jsou velmi náročné na zdroje vody, které na mnoha místech nemáme, jinak fungují velmi dobře. Pak je to různé ohřívání sadů nebo vůbec na základě fyzikálních věcí, jako je ohřívání, promíchávání vzduchu a tak dále, opět velmi nákladné věci. A musím říct také, až na úplné výjimky ani nejsou podporovány z dotačních titulů, což je určitě škoda a bylo by potřeba to do nového programu nebo období změnit. V podstatě s výjimkou mobilních strojů na ohřívání jsou tyto věci v současné době nepodporované. Takže tolik jenom obecně k tomu, co se v našich sadech děje v tom dlouhodobějším srovnání. Letošní úroda ovoce bude bohužel slabší, já vám zatím nejsem schopen dát konkrétní čísla, protože ministerstvo zemědělství teprve zpracovává nebo úkzus a budou zveřejněny někdy kolem 25. června, kdy budeme moct přímo říct to šetření po pěstitelích, jaká úroda těch jednotlivých druhů bude. Jedno je jisté, významně poškozeny jsou meruniky, jako druh, který kvete jako první a je lokalizován na jižní Moravu z velké části. Odhadujeme sklizeň zhruba 20 až 30, 35%, takže tam budou poměrně významné škody a máme i zprávy z Evropy z takového podobného šetření, že vlastně Evropa předpokládá nejnižší sklizeň meruněk od roku 2003, takže ty negativní jevy, ať to byly ve Španělsku povodně, krupovití, mrazy v Itálii, se promítly i do té potenciální úrody v těch dalších zemích. Takže úplně to zvyšování ovoce, prosím, nesouvisí s tím zaklínadlem covidu. Tady je to úplně normálně, protože to ovoce je málo, že nám nepřeje ta příroda. I když samozřejmě ten covid se tam nepřímo promítl, pracovní síly a tak dále, to samozřejmě také určitý vliv bude mít na cenu, ale ne tak zásadní, jako prostě ty věci dané tou přírodou a tím vývojem počasí.